Po nedávných velice úspěšných představeních domácích komediantů měli tachovští příznivci Ochotnického divadla na konci minulého týdne další příležitost zhodnotit umění amatérských divadelníků, tentokrát z nedalekých Poběžovic. No, my do Tachova jezdíme v celku pravidelně na tyhle ty naše takzvané štace, protože zde působí ochotníci a u nás také, takže i v rámci nějakých vzájemných výměn a poznání jiného prostředí v celku pravidelně do Tachova zajíždíme. Poběžovický divadelní soubor oslavil vloni už 65 let od svého založení a nouzi o členy rozhodně nemá. Doplňují je, jak se tak obecně říká, především z vlastních zdrojů. Vesměs ti, co samozřejmě začínali, tak jako bohužel tedy už mezi námi nejsou, ale následuje generace dětí, případně vnuků, takže je pravda, že vesměs fungují takové ty rodinné vztahy a kolikrát jsme si říkali, že kdybychom se sešli u někoho na zahradě a udělali rodinnou slavnost, tak je to jako na zkoušce. Stejně jako jinde i v Poběžovicích vnímají v současné době úspěšnou renesanci amatérského divadla. Je pravda, že se třeba zúčastníme různých přehlídek, na které jsme prostě jezdívávali vždycky a myslím si, že je potěšující, že tam prostě potkáváme nové soubory, které jsme třeba v životě neviděli, že to ochotnické divadlo tak jako žije i na těch vesnicích a i v těch městech, takže jako mám radost, že mezi těmi Čechy je prostě spousta komediantů, kteří neváhají na to jeviště prostě vylézt. A s čím Poběžovický divadelní soubor do Tachova přijel? Přivezli jsme hru současného českého autora, jmenuje se to Paní Fantomasová se zlobí a doufejme, že se místní diváci pobaví, protože my jsme se bavili dost na těch zkouškách a doufejme, že teda i tohleto se přenese na ty diváky. Jsem to já, Fantomas, a brzy se stanu vládcem tohoto světa. Já, ty se staneš vládcem tohoto světa. A já ten svět budu uklízet. Na to honem rychle zapomne. Tomu já nemůžu rozumět. Já jsem jenom obyčejná ženská, která je tady dobrá tak akorát na to, aby ti prala ty tvoje zelené masky. Na to, jak to Poběžovickým půjde, se samozřejmě přišli podívat i zástupci tachovských komediantů. Kdykoliv kolegové chtějí přijet, tak to podporujeme, přimlouváme se za ně, aby je sem vzali a samozřejmě se jdem na ně taky podívat, že jo, a podpořit je. Protože Poběžovičtí, to je soubor s daleko delší tradicí než my a už vyhraný opravdu hodně a má za sebou spoustu úspěchů. Ani komedianti samozřejmě nezahálejí. Kromě dvou premiér, které mají za sebou, je teď čeká spolupráce na přeshraničním projektu s bernouskými divadelníky a pak i jejich vlastní prezentace, především na plánovaném Dnu pro Tachov a také na letošních karlovských historických slavnostech.